Už víte, jak využít YouTube k tomu, abyste streamovali obraz ze své webové kamery a jako živé vysílání, a to živé vysílání už si umíte i uložit a nasdílet ho svým žákům. Jednoduché streamování z webové kamery můžete využít k tomu, když chcete provádět nějakou základní výuku, určitě to třeba využijí jazykáři. A když chcete těm studentům něco ukázat, tak já třeba bych tady chtěl něco ukázat na mobilu, chci to jenom tak jako jednoduše ukazovat, streamovat, nepotřebuji žádné další zařízení nebo extra nastavení. Ale možná, že by se vám hodilo streamovat přímo to, co se děje na vašem počítači. A to už nám ukáže Pavel. Vašku, děkuji ti za slovo. Pro vysílání a streamování videí na YouTube, když chci zobrazit svoji plochu, je potřeba mít i další dodateční software. Tomu se říká OBS Studio. Toto jsou stránky programu. Jak vidíte, tento program podporuje všechny známé platformy. Prosím, vyberte si jednu a stáhněte si a nainstalujte. Instalace programu není předmětem tohoto videa, protože každá platforma má jiné instalační postupy a není potřeba to tady rozebírat. My si přejdeme přímo do tohoto programu. Toto je OBS Studio. V této chvíli prosím vás, se neděste tohoto tunelového efektu. Je to vlastnost, pokud program pustíte, tak vidíte přímo záznam své obrazovky. Než aby k tomu, aby došlo k propojení s YouTubem, musíme nastavit toto propojení. Takže jdeme do nastavení. OBS Studio má spoustu možností nastavení. Je to velice sofistikovaný program pro sdílení videa na YouTube. Primárně používají YouTubeři na sdílení videoher. My je použijeme na potřeby naší výuky. V tuto chvíli nás zajímají v podstatě tři parametry. První je obraz. V této kartě se nastavuje kvalita obrazu, jakou my budeme vysílat. To hodně závisí na tom, jakou máte kvalitu připojení. Pokud máte dobré připojení, můžete nechat tuto kvalitu na Full HD video přes 3000. Pokud máte horší připojení, tak je potřeba ho snížit. Co to znamená? Tuto tabulku, jaké množství rychlost potřebujete, také nasdílím pod videem. Další důležitá informace je výstup. Právě podle toho, jaké máte nastavenou ne rychlost připojení, kvalitu připojení, je potřeba nastavit výstup. Já používám Full HD video, tak adekvátní nastavení je 5 kilobitů za sekundu. To znamená 5 mega za sekundu mi odchází z mého počítače. Třetí a nejdůležitější nastavení je vysílání. OBS Studio umí vysílat mnoho streamovacích služeb, takže tady máme třeba Twitch, Mixer, Facebook Live, ale my chceme vysílat na YouTube. Necháme primární server a další, co potřebujeme zjistit, je primární klíč. My se přepneme zpátky do prohlížeče a jdeme do YouTube. A z webové kamery, kde jsme byli před chvílí, se přepneme na stream. Opět musíme mít název svého streamu. Řeknu, že chci video neveřejné. Řeknu, že není možné proti. Samozřejmě můžu stream naplánovat dopředu, jako u streamování webové kamery a dám vytvořit stream. V tuto chvíli se mi objeví okno, kde se dozvím svůj streamovací klíč. Ten si skopíruji a vložím do OBS Studia pomocí klávesy Ctrl V. V tuto chvíli můžu klidně tlačítko použít a dát OK. Teď už mi nic nebrání začít streamovat. Já tady kliknu na tlačítko začít vysílat. Přepnuli se do YouTube, potvrdím, tak chvíli trvá, než dojde ke spojení mého OBS Studia a YouTube. Ten čas využijeme na popis prostředí. V levé horní části máme náhled streamu. Pod ním je informace, kde mám znovu klíč, kde mám adresu URL streamu
A důležitá část je latence. Pokud chci vysílat, tak si studentům, tak si nastavím nízkou latenci. Běžná latence je doba třeba 20-30 vteřin, což na komunikaci se studenty je hrozně pomalé. Nastavíme nízkou latenci. Pokud nenastavujte ultra nízkou latenci, to je zase opravdu extra krátké, je to zbytečně náročné, jak na váš počítač, tak i na YouTube. Mezitím, co vám tady vám vyprávil, se nám načetlo levé horní okno, takže já, když se třeba otevřu OBS Studio a posunu se ji na stranu, tak vidíte, že to, co se dělám na svém počítači, se děje i s lehkým zpožděním v náhledu toho YouTube. Poslední, co je, jsme ještě neprobírali, tak je živý chat, který je v pravé části, kde pomocí kterého vy můžete komunikovat se svými studenty. Nyní nám nic nebrání, než že si můžete nazdílet e-mailem nebo jakýkoliv jiným kanálem odkaz vašim studentům a zahájit živý chat. V tuto chvíli, když moje studenti jsou připojeni pomocí odkazu, tak vysílám živě a chat je zprostředkován.